Milí diváci, ráda využívám této příležitosti k tomu, abych vás informovala o tom, že Městské kulturní středisko pro vás připravilo podzimní kurzy tanečních pro dospělé podzim 2015. Kurzy povedou taneční mistři Gábina a Jiří Hájkovi ze Sušice a začínáme v neděli 13. září od 17 hodin pro začátečníky a od 19 hodin pro pokročilé. Kurz vyvrcholí 22. listopadu. Bližší informace vám budou podány v Městském kulturním středisku v Klatovech.